Tak, měli bychom frčet. Čekám, jestli se někdo připojí. Jo, už to jedem. Kady, čau, ahoj. Yes, jede to. Tak, přátelé, zdravím vás po docela dlouhé době, po dovolený u dalšího streamu. Tady vlastně dneska začneme tady takovou novou éru. Skončil vlastně manažer Ajax a začne manažer Baník Ostrava, po kterém jste tolik toužili. A zaměříme se teďka na Českou ligu. Bude to klasicky takový to pozadí toho všeho, co tady vždycky probíráme. Takže normálně pojedeme klasika, klasický pokec, všechno, co vás zajímá, co se událo za poslední dny, týdny. Je spuštěn nový projekt, jak už asi všichni víte, kam se pustili úplně nehorázně, ta armáda tam nalítla, jsem z toho úplně nadšenej. Žije to tam, kdo tam není, jak se tam ještě okamžitě registrujte, slarmy.net. A no, a já to tady přehodím. A pomalu půjdeme do toho. Baník Ostrava půjdu já, Spartan trénovat. To nemůže dopadnout úplně dobře. Tak, Láďo, ahoj. Marko, zdravím tě. Danieli, ahoj. Patriku, vítej. Ahoj, jak jsi užil dovču? Hele, užil jsem si ji dobře, ale klidně bych si užil ještě jakoby díl. Moc se mi nechtělo vracet zpátky do pracovního procesu. Přitom jako většinou jsem to mýval vždycky naopak, že už jsem se jakoby prostě rád těšil zpátky do práce, když jsem vydržel tak 2, 3 dny odpočívat, ale teďka, nevím, asi stárnu, no, ještě bych si dal. Ale jsem plnej síly, jsem nažavený, aby jsme to teďka vlastně ode dneška 1.8. Pořádně rozjeli a čekají nás zlatý časy. Projekt Dobrá idea, děkuji ti, Skinny, čau čau. Proč Baník a ne ACS? Hele, Sparta pro mě není výzva. Jo, já vlastně i ten Ajax, já nerad trénuji týmy, co musí prostě vyhrát ligu. U toho Ajaxu byla aspoň výzva něco dokázat v Lize mistrů, což se nám povedlo, ale chci i v té lize prostě v vozovkách mít radost třeba i za remízu někdy, víš, a ne prostě do každého zápasu musíš vyhrát. A ten Baník může být příjemná výzva. Bude to nějakou dobu trvat, než jestli vůbec pozvedneme Baník prostě někam do horních pater v lize, natož dostat ho třeba do Evropy, chtěl bych prostě Baník dostat do Ligy mistrů. Uvidíme, jak moc to bude těžký. Pro začátek dostali jsme 22 milionů na přestupy v korunách, kdo chce v eurech, tak je to asi 1 milion eur. A vlastně už jsem udělal tady nějakou přípravu, abych to tady s váma nezdržoval, kde jsem udělal 3 plichty, jednu výhru a jednu prohru. Ta prohra byla s Augsburgem, což už je hodně těžký soupeř, ale ta příprava stejně většinou nic moc neukazuje. A teď nás jo, teďka nás čeká první kolo doma Bohemka, což už ukáže mnohem víc. Co se týče nějakých. Jinak stáhl jsem si vlastně úplně novou databázi, to znamená, mám tam veškerý přestupy. Nejde teď všechno do Baníku, Smola vlastně, Smola z Opavy a takový, že mám i Stanču tady bude ve Slávi. Prostě všechno úplně naupdatovaný, jako kdyby hrál už manažer 2020. Takže to je určitě taky další pecka, o co víc vás to bude bavit, že jo, Sparta tam má ty nový posily a tak dále všichni. Co se týče mýho mužstva, tak jsem potřeboval, nebo hledal jsem hlavně post jednoho hroťáka a střed zálohy, ať už defenzivní, tak ofenzivní. A co se týče přestupů, tak vlastně to všechno už tam bylo. Jo, no tak jsem vlastně zatím dva přestupy. Jedno je Joe Ledley. Nevím, jestli tady nějaký pamětníci, kdo tohle jméno znají, ale je to frajer
Hrála proti němu česká repre. Fréra si pamatuju hlavně z Lícu. To už taky bude nějaká doba, se podívám, kde tam byl. Teda z Lícu, z Cardiffu. No, a to je 10 let. Fréra prostě hrál za Cardiff, který byl vždycky těsně v té druhé lize, těsně jakoby na čele a on tam jakoby hrál fakt jako dobře, byl i v repre, pak šel do Celticu, kde dával taky na defenzivního záložníka hodně gólů, hrál i Premier League v Crystal Palace a teďka jsem ho zadarmo podepsal do Baníku, chtěl teda velký plat, samozřejmě zvyklý na něco jiného, ale pořád, když se podíváte, tak je mu 1,30 a není až tak jakoby vyčpělej. Ty defenzivní čísla má prostě pořád skvělý. A jelikož já tam prostě nikoho nemám na defenzivního záložníka, tak jsem po něm hned čáhnul a ten plat jsem mu prostě dal. No a druhý, kde jsem vlastně vyčerpal veškerý peníze, ještě jsem tam dal nějaký doplatky do budoucna, je Juliš ze Sparty za 35 mega. A pořád jsem prostě hroťáka, na který budu spolíhat. 3,5 hvězdičky, potenciál na 4. A myslím, že Sparta mi ho dala v úvozovkách furt levně z těch všech útočníků, co tam prostě nebo na výběr je, tak s ním asi moc nepočítaj. Na hostování nešel, bohužel, i jako zkoušel jsem i další nějaký hvězdní hráče, zkoušel jsem Bogela z Plzně a takový ty, co nemusí být v základu na hostování, ze Slávy nějaký hráče, ale nikdo nechce, takže tu první sezónu bude mít asi také těžkou, mám tam ještě rozdělený jeden přestup zadarmo. Uvidíme, jestli dojde. A zbavil jsem se zatím pouze Šašinky, kterýho jsem dal na hostování do Karviní, protože v Karviní už je i ten druhý Šašinka, Jakub. Jo, ten tam byl ještě, než jsem začal a poslal jsem tam i toho druhýho, ať se tam rozstřílej a uvidíme, jestli budu mít pod dohledem vlastně v mojí lize, jestli si pak někoho stáhnu zpátky. No a co se týče taktiky, tak zatím to mám postavený takhle. V útoku zatím Juliš s Barošem. S Barošem jsem teď podepsal smlouvu ještě na 2 roky, takže Bary pořád je tady nejlepší z útočníků, 4 hvězdičky. Tož taky o něčem ukazuje. Kuzmanovič má asi 3, Smola má 2,5 a tak. Takže jako útok mám jakž takž vyřešený. Budu se snažit hrát vlastně podobný styl jako v Ajaxu. Hodně jsem přemýšlel, že bych si chtěl vyzkoušet jiný styl fotbalu, zaměřený na držení míče a tak, ale Baník na to nemá mužstvo a budu chtít prostě hrát opět rychlej fotbal na dobrý protiútoky po křídlech, mám tady na to prostě dobrý hráče, Filo, Holzer, takže takhle bych to nějak viděl. Hrubý je velký talent, teďka teda zraněný, ale měl by snad být na ligu fit, uvidíme. No a mám teda ještě rozhledaný jeden přestup, taky docela známý jméno, možná budete znát, uvidíme, za chvíli to jde. Takže to tak pro začátek a Baník Ostrava může začít. Zdravím, příjemný den přeji. Čau Milané, děkuju tobě taky. Zdare, co říkáš na tu naší Spartičku? Nic překvapivýho. Jako potom Jablonci se všichni měli nalitý prostě falešný nějaký sebevědomí a že to bude lepší, ale kdo fotbalu trošku aspoň rozumí a díval se na ten zápas, tak viděl, v čem byl ten obrovský rozdíl, a to byl v soupeři, ne ve Spartě. Sparta byla pořád stejně, dá se říct, bez nápadu a tak, ale když sem přijelo Slovácko, tak nás strašně napadalo, ale fakt super pressing a Sparta prostě největší slabina, ztrácí balony, když na ní prostě zatlačíš, jo, tak prostě jsou úplně v prdeli. Jablonec, totálně bez pohybu, zabržděný vzadu, úplně nenapadá, proto měla Sparta spoustu a spoustu času něco vymýšlet, což vyhovovalo prostě těm hráčům, co ani nemají rozehrávku, tak prostě to jakž takž fungovalo, ale bylo to právě o soupeři, nebylo to o Spartě, ale protože prostě Jablonec hrál, nechápu toho, že to Rada dovolil, ale to mužstvo bylo strašně líný, jako vůbec nenapadali, takticky to Jablonec vůbec nezvládnul. Až už mi to přijde jakoby podezřelý, no, ty vztahy mezi Spartou a Jabloncem a že tady Jablonec nikdy nic neudělá a pak přijde na Slávy, kde vždycky Slávy voloupí o body. Je to taky zvláštním způsobem. No, každopádně Budějovice udělali
To samé, co Slovácko, a Sparta prostě měla problémy, dělala chyby. Takže nic, nic pro mě překvapivého nového. Čus, jsem si objednal balíček Fortuny, stihnu a ještě. Hle, teď jsem odesílal tip na zítra. A tady jako není, to nemá uzávěrku. Prostě jakmile přijde tvoje platba, tak ti začne chodit 15 tipů. Tak možná třeba nestihne zítřejší tip, možná jo. A tak když tak ti pojedou ty další o víkendu, jo. To prostě není uzávěrka, jak mohlo být, že bys přišel o celý týden, ale prostě pojede ti 15 tipů. A jo, Luky, velký palec nahoru za projekt SL Army. Děkuju, Roberte. No, 2 měsíce jsem to tady tutlal, čekal jsem, jestli to někdo trefí, co to je. Nikdo, nikoho to nenapadlo. Dával jsem i nějaký výzvy, že jo, za počty follower, že bychom to pak odkryli. Ale bylo to strašně líný, takže už to tady mohlo být dřív. Na druhou stranu, to načasování, tak když začíná všechny ligy, nebo většina, to 1.8., mi asi stejně přijde nejlepší. Kdybychom to spustili o měsíc dřív, tak co byste tam dávali? Wimbledon, africký pohár, takže jsem spokojený, řekl jsem si, že bych chtěl, aby tam za první den se registrovalo 200 lidí, což vypadá, že asi splníte, nebo naposled jsem se díval, bylo nějakých 140-150, dneska někdy kolem oběda a to je super, jo, a chci prostě do konce roku tam mít 1000 lidí a aby to tam prostě žilo, pomáhali jsme si a už jako myslel jsem si, že tam budu muset začít já nějakou aktivitou. Dneska jsem se k tomu dostal si před hodinkou, abych si to tam projel, že tam něco načnu. A vůbec jsem nemusel, vy tam jedete úplný bomby. Už je tam asi 5-6 načatých témat, řešili se tam dnešní Boleslav, zítřejší Slezský derby, nějaký hokej tam je, tenis, takže úplně jedete prostě pecky a strašně mě těší, jak si tam pomáháte. A věřím, že to může být prostě obrovský plus pro nás všechny a že to spoustě lidem pomůže. Díky moc za projekt, věřím, že budou lidi spokojeni. Čau Luky, konečně stream, snad bylo na dovolenke dobré. Popíšeš prosím trošku víc podrobně, jak to bude fungovat u tebe na tom fóru. Teď jsem to tak nějak asi vysvětlil. Prostě budeme se tam snažit předávat rady, dáme tomu nějaký řád, uvidíme, jak se také ten začátek chytne, ale budeme si tam prostě vyměňovat informace. A kolikrát hodně lidí, co mi i píše jen tak soukromně, se s něčím chce podělit, tak jsou to informace cenný, které prostě třeba sázkovky nemají, ať už to byly vždycky juniorské ligy, že věděli jsme, kolik hráčů z Ačka tam jede a tak a tak. A pak to měnilo kurzy třeba o 1,5, o 2 celá a takovýhle bláznoství. A spoustu dalších, prostě psát si tam v fuzovkách takový menší analýzy nebo spíš informace k zápasům, co může prostě každý má nějakou svoji analýzu, ale může si tam dočíst něco navíc, co ti třeba uniklo, nějaký pohled i někoho jiného. Neříkám, abyste dávali furt na někoho jiného, ale vzít si od každého trošku, jo, a může ti to prostě přidat do toho tvýho něco. A to je to hlavní. A prostě dát vám všem nějakou tu půdu, kde opravdu budeme jedna armáda. Bude dneska i něco na MLB. Hele, mám tam vyhlídlý dvě věci, ale čekám, potřeboval bych o něco lepší kurz, takže ještě jsem nic neodesílal. A po streamu dneska bude stream, já nevím, tak do 7:30 max. Pak bych se na to ještě koukal, jaká je situace na trhu a v 8 budu cvičit, takže okolo, nebo po streamu bych když tak něco posílal. Zbyňďo, čau, daří se fajn, děkuju. Sparta Příbram názor, to ještě daleko pro mě, já jdu ze dne na den. Teď jsem teprve dělal vlastně dneska Ostrava Opava. Hele, to je on, super. Podepisujem. Tak kdo ho zná? Sebastiána. Trošku vám napovím, ukážu vám jeho historii. Frér kompletně protuklej Bundesligou, kdy prostě hrál za Schalke, hrál za Brémy, Bayer Leverkusen. Není to vůbec žádnej průměrný hráč a na naší ligu si myslím, že bude
prostě skvělej a je mu pořád 31. Je to Polák, což je k Baníku blízko a má pořád super rychlost, všechny atributy. Na ten levej post, já vám vysvětlím, proč jsem tam scháněl ještě jednou frajera. A v podstatě takový univerzál, že může být i napravo, ale já jsem podepisoval smlouvy a s kým jsem se nedohodl, na kom, spíš mi nevyzbyl plat, byl Fleischmann, což je asi jako je tady můj jeden z největších klenotů, vlastně vidíte i dle hvězdiček, on má jediný 4 hvězdičky, tady nikdo jiný nemá. A Jirka Fleischmann, chtěl jsem ho ještě podepsat na další 2 roky do 35, nedohodli jsme se, chtěl pořád větší a větší plat a za rok mu končí smlouva. Nevím, jestli se s ním během půl roku, mám prostě půl rok na to, abych se s ním domluvil, jinak mi odejde zadarmo někam jinam, což by byla velká škoda, protože furt má velkou hodnotu. Ještě jako aspoň prodat, takže už pomalu prostě jsem scháněl nějakou náhradu na tu levou obranu. A jakož nemám lové, tak jsem chtěl se na něco zadarmo a First Bundesligy, neber to, viď. Máš lístky na NHL do Prahy? Mám. Chtěl jsem koupit 3, že vemu i jednoho fanouška, že udělám nějakou soutěž. Nepovedlo se. Vlastně já jsem to zaúkoval jednoho fréra, co mi to měl koupit. Od rána byl na tom ticket portálu, milion lidí před ním a tohle. A prostě nešlo koupit víc jak 2 lístky. Takže jsem rád, že mám aspoň 2. A ještě vymyslím, jak to udělám s tím druhým, no. No, super, prostě na levou obranu 3,5 hvězdy. Ten Holzer, který jinak má jenom 2, no. To by prostě byla špatná náhrada. Jankulovský je můj sportovní ředitel, asi víte, že jo, prostě dle reality. Taky plavu v tom, jak se tam přihlásit, napsat pro pitomce link. Čau Marťás. Hele, pro důchodce. Je to úplně jednoduchý. Vybereš si třeba takhle fotbal. Tady zrovna teďka vidíš, že někdo tady přidal. Půjdeš třeba do té Opava Ostrava a vidíš frajera, co ti napsal prostě analýzu na svůj ten. A když na to chceš odepsat, tak dáš jenom tady to. Jo. Vlastně reaguješ na tu jeho zprávu. Případně odepíšeš prostě, vlastně můžeš napsat tady dole, ani tam nemusíš dávat tohleto, že jakoby reaguješ přímo na něj, to je vlastně asi zbytečný, protože pak to tam je vidět. Takže v podstatě jdeš jenom tady dolů a tady dolů napíšeš svoji zprávu a dáš odeslat, to je celý. Když chceš vytvořit novej, jakoby jinou linku, jiný zápas, dáš třeba do toho fotbalu, Česká liga, a teď chceš sem přidat jiný zápas, třeba ta Sparta Příbram, tak dáš tady new topic. Jo, a vlastně založíš novej, tady to pojmenuješ, takže napíšeš Sparta Příbram, sem napíšeš, co chceš a zase odeslat. Teď si to ještě můžeš jakoby zkontrolovat, že dáš preview, co ti ukáže jakoby náhled, jak ta tvoje zpráva vypadá a dáš odeslat a je to tam. To je celý, tady ti bliká, když je něco novýho, že tam někdo něco přidal, co si ještě ty neviděl. Ty krávo vás je! Jinak už jsem tam některým z vás dal nějaký level, co jsem prostě znal, ty niky, tak pak to ještě budu postupně projíždět a budu vám dávat ty hodnosti a tak. Tak, očekává se kolik? 9800 fanoušků.
ve Vítkovicích a že 200 bohemáků přijede. Kurz je úplně vyrovnaný. 2,50, 2,63, první kolo, no, nevíš co čekat. Tome, čau. Jak to vidíš se Spartou v předkolech Evropské ligy? Jedeš do Turecka? Hele, los jsme sledovali, ve výhře v cesta si viděli na Dovče. Hodně netrpěli, ve chtěli jsme někam vyrazit, ale to Turecko je prostě úplně shit. Tam nikdo z nás moc nechce, z bandy. Jako nějaký kluci tam pojedou, ale Turecko není úplně atraktivní. A je to nejtěžší, co může být, no. Jako vidím to fakt jako, že skoro pade na pade. Myslím si, že může být dost gólů. Sledoval jsem je v přípravě proti Hoffenheimu, proti Parmě a Veroně, myslím. Vždycky u nich bylo oba dají gól, ano. Tam to bylo nějak 3-2, 2-2 a 1-1, ty zápasy tak nějak. Mají tam zajímavý nějaký dva hráče směrem dopředu, co budou. Jeden je takový malý turecký Messi. Ten jsem hodně zvědavý, jak si bude tam hrát s Hanouskem nejspíš, nebo asi bude hrát zprava typu, možná desítku. Zdravím z Řecka. Čau, Andreji. Doufám, že tam jsi na dovolený a ne pracovně. Hodně štěstí s novým projektem, určitě je to dobrý nápad. Rád si tam počtu nějaké jiné názory na tipy. Bohužel tu bude jenom do 18.10, to mi končí pauza v práci. Jasný, Zbindio, děkuji, že jsi dorazil. Ty tipy na Fortunu ligu posíláš po jednom, nebo kdy přijde zbytek? Posílám vždycky na následující den. Zítra se hraje jenom jeden zápas, takže těch ani víc poslat nemůžu. Zítra budu odesílat na sobotní zápasy. Víš, potřebuji prostě... Den dopředu je pro vás až a já potřebuji co nejvíc informací. Já když jsem posílal týden dopředu, tak tam je spoustu věcí změní. Ať už jak se hrajou evropský poháry, ať už různý zranění a spoustu dalších věcí, co se může měnit, takže den předem je úplně ideálka. Hele, Plzeň v Evropské lize ještě jsem nekoumal. S tím Olympiakou jsem se vám říkal tady, že nemají vůbec šanci. Prostě vylítnou. A to se ukázalo. Prostě Plzeň je venku špatná v té Evropě. Wow, Sparta Slavia hned v prvním kole. Tak to je moc hezký. Ne, píská Zelinka, to úplně nenávidím. Tak jo. První kolo. Mám to tady všechno nastavený snad. Dobroš. Tak, v brance Laštůvka, Pazdera, Šindelář, Strona, Trifleischmann, to je jasný. Joe Ledley na defenzivním, Filo, Holzer, Hrubý, Paroš, Juliš, Fyzička je. Jánoš, Kuzmanovič, Střídačka, kolik tady může být? 7 náhradníků. Tak dáme tam toho Poláka. To Granečního taky, zkusíme ho vylepšit. Ruda Reiter. Smolu. A poslední kdo? Procházku, tam máme stopera. Musím trošku aklimatizovat.
To procházku tam dám, no. Přemýšlel jsem ještě toho Diopa. Máme to takhle. Tak jo, to je naše první sestava. Uvidíme, jak se bude postupem času měnit. OK. Co to nebude 0-0 s Bohemkou? Nechceš koupit na stopera z Vozila z op... Ty, já tady mám vlastně od jednoho fanouška nějakého talenta mi poslat, si musím po zápase podívat. A z Vozil... Hele, koupit nemůžu nic, protože nemám peníze. Takže už můžu jedině na hostovačky, anebo něco zadarmo. Ale jinak jsem na suchu, no, nebo něco ještě prodat. Tak, to byla asi Boleslav skončila, 2-3. Ale pane, určitě se brzy přidám do SL Army, super věc, která mi chyběla. Gratuluju k novému projektu, děkuju kluci, díky moc. Zkus požádat představenstvo o mateřský klub, můžeš si pak stáhnout zajímavé hráče na hostování zdarma. Jsem taky přemýšlel, no, že ta, pro ty slabší týmy je tohle fajn. Tak, jak oni hrajou? Bartek, Puškat, Zajíc. Se defenzivně, Kuba podaný. Schumacher nehraje, jo. No, měl by to být 3 body. Musíme prostě vyhrát. Doufám, že ten Juliš se chytne za ty prachy. V přípravě dával, hele, přípravu dával Juliš, asi 2 dal Baroš a jednoho Kuzmanovič z těch útočníků. Ty ve podaný z přímáku, to nechci. Ale to nějaký pomalý, ty vole, že jo? Já jsem to dlouho nehrál. Čekaj. Ne, je to zpomalený nějak. Zkusíme to takhle. Ale jako hrajte ty, ty jsou 4 šance už pro ně. To je asi ta rychlost, no, co jsme hrávali. Tak pojď. Juliš, come on. Joe Ledley. Bohemka presuje. Hlavně bez chyby. Dobrý míč, Juliš, Juliš. No. První akce naše. Už se rozjíždíme. Baroš! Milan Baroš, kdo jiný dává první gol? Tyhle video ještě. Se ten Zelinka mě svrbí, já jsem to říkal. Tak asi je to gol, když už je záznam. Co tam reklamujou? No offside to bejt nemůže, že jo? No! Výborně.
Pojď, Barry. Dej si druhýho. No, super tlak teďka. Kobro, čau. Šlape to skvěle, připoj se na fórum, už tě tam čekáme. Slovácko Zlín, vůbec jsem ještě nekoukal. Fakt mám jeden zápas, jeden vždycky jedu dopředu, jo, takže vůbec nevím ani, co se tam ještě tohleto kolo hraje. Teprve mě to všechno čeká. Vemu to, no. A jdem. Juliš. Offside. Kaž o kolik. No jo. Přitom jako asi jako byl, no, jakože součástí hry překážel golmanovi. Je nějak vyřešené, co se stane s těmi zápasy, co proběhly, zda se to smaže z toho fóra, nebo to tam zůstane. Hele, zůstane to tam. Vždycky ten daný uživatel nebo moderátor by to pak měl zamknout, už se do toho nemusí, nedá psát. A ono to vlastně bude, prostě se to řadí dolů ty starý, to znamená, že vždycky nahoře budeš mít ty aktuální a prostě tady ty se budou postupně ztrácet. To znamená, že vlastně jakoby nepořádek v tom nebude. Neměl by být. Plzeň prohrává s Příbramí. No na to, že to bylo 1-4 na střelej, tak teď je to 10-4, krása. Čau, psal si na Insta, že posíláš tipy na Fortunu dneska. Jsem si koupil a nic, už si je poslal? Posílal jsem je. A jestli jsi to koupil dneska, tak nemůžeš hned dneska si čekat tipy. Asi ta platba hned nepřišla, nebo ti tam ještě sekretářka nedala, takže až tam budeš, tak ti tipy začnou chodit. Musíš to koupit dopředu. No, Radim to tady píše. Ale Jablonec, nemám žádný tip. I ta Boleslav jsem nic nedával a jsem teda rád, že to zvládli. Ne, že bych jim nevěřil, ale prostě ty naše týmy venku. Jsem rád, že to tak dopadlo. Doufám, že Jablonec taky to zvládne. Mateřský klub je super, domluvil jsem se tak za Slovácko se Southamptonem a první sezóna druhý místo. Jsem zvědav, co mě čeká v Lize mistrů. Ty krásu. Tak to je hodně, hodně hustý, kámo. To je jako respekt. To jestli já tady budu druhej, úplně to nečekám v první sezóně. Tak, pojďme dát nějakého pojišťováka. Nahraj to. Filo zblokovaný. Právě jsem se zaregistroval na fóru. Doufám, že pojedeme bomby Češi plus Slováci. Tomu ver. Ruda Reiter do základu. Ve Vlaši mi kdysi zářil, co si pamatuju. A mi se třeba líbil v Bohemce a chápu, že ho Baník koupil a jako určitě tady s ním nějaký plány mám na to křídlo. Bude vždycky fajnový oživení v druhých poločasech pro mě. Nemůžeš čekat, že Česká liga bude stejně rychlá jako Ajax.
Máš pravdu, radíme. Hele, Baroš, tyč. A Slavia vede nad Spartou. Olajinka. Když je 38 registrovaných uživatelů na fóru, cíl je splněn, no tak bomba. Veď jste fakt super. 238 za ani ne 24 hodin ještě. Máme nějaký první střídáníčko. Tak a viděl bych to. Čekat, uděláme to jinak. Uděláme to přes taktiku. No. Nejslabší 6,50 Robert Hrubý. Tak tam dáme Kuzmanoviče. Na stínovýho útočníka. Ruda Reiter za Fila. A další ještě počkáme. Jak jsi tím obecně spokojený s balíčkem Fortuna ligy? Ale jsem, jakoby, já jsem v docela hodně dobrém zisku, tím, že jsem tam prostě dva nebo tři zápasy úplně super pojistil. Myslím, že to vlastně dvakrát Plzeň, že jo? To byly veliký kurzy. Do statistik tohle dělám prostě tak, jako kdybyste to nepojistili, ale spoustu z vás už to dělá, dělá to dobře, takže ty zisky jsou fajn a i ty, co to nejistějí, tak pořád tam zisk je. Ale slibuju si ještě jakoby větší nárůst. Že tam nebudeme mít tolik smůly, co jsme měli, že z těch hezkých kurzů jsme tam jich mohli hodně trefit. A ono trefíme. Vystužím defenzívu. Dám dolů Ledliho a dám tam Jánoše. Někteří si vybral Baník, no protože má tady mezi náma silnou fanouškovskou základnu. Je to prostě tradiční mančaft, který si myslím, že kvůli fanouškům do Evropy patří. Má mančaft, s kterým se dá možná něco vytvořit, uvidíme. Je to prostě pro mě fajn výzva. Netliga. Jinak už se dívám, kdybych si udělal výlet za tebou do Prahy. Akorát se potom musíme domluvit, jaký termín by nám vyhovoval. Jasný. Však jsme domluvený. Už to stáhneme na posledních pár minut. Často jsou VIP pro tips, prosím, je mi jasný, že hlavně je to ohledně nabídky. No, je to prostě podle toho, co se hraje, no. Máš prostě týden, kdy toho lítá dost. Ale nejvíc to je prostě, když pak se rozjedou ty top ligy fotbalový, tak o těch víkendech je to jakoby docela dost. Teďka jsou hlavně tenisy, ale i ty tenisy jsou nevyspytatelný, že jich do toho VIP nechci moc dávat. Fakt to musí být tenis, kterýmu hodně, hodně věřím. Ale VIPčka se teď budou postupně během srpna jakoby rozjíždět. Ale formu tam máme super. Není čas někam spěchat a hrát to prostě na sílu. Tak, 4 minuty nastavení. Dobrý, držíme je v šachu ještě roh. Holcer. Tak, poslední minuta. Možná uvidíme poprvé hrát Bohemku na dva útočníky. Asi ne.
Hlavně žádnou chybu. Golman, dobrý. A asi se dá čekat Ander, no, s Bohemkou, první kolo. Ale hlavně tam jsou 3 body. To je základ. Baroš zvá celý zápas. To jsem upřímně úplně nečekal. No, to už se dohraje. Pískej, pískej. Konec. Co United a nová sezóna? Bude zase trápení a žádná změna? První zápas hned derby s Chelsea. S Chelsea není derby přece, ne United. United má jiný derby. Ale zatím zase na přestupovém trhu velká bída. Jako každý rok. Takže já žádný zlepšení nečekám, no. Ale Chelsea taky jako nebude nějaký zázrak, takže to může být takovej, nevím. Čekám o toho i nízkou kvalitu jako herní, o tohohle zápasu první kol, bohužel. Přípravný zápas je Realu hodně špatný. Viděl jsem hodně zápasů, teďka 2 na tom Audi Cupu, ty poslední, a není to tam vůbec dobrý, no, v Realu. Budu o tom dělat teďka asi video, kde potom možná řeknu něco víc. Takže to teďka tady všechno nevystřílim, ale mají co dělat kluci teda, no. Kolika tam myslí, že skončí Sparta v lize? Třetí. Tak, první kolo, jak to dopadlo? Liberec Bohem, Boleslav 2-2. Slávě vyhrála derby. Teplice 2-0. Plzeň Rupla z Příbramí. Opava 0-0. Jablonec dal gol, Doležal. Spam na statistiky derby. Úplně vyrovnaný, no, ve všem. Tetech se zranil, 4 žluté karty. A ještě nedal pokorný penaltu za Slávy. No, OK. Takže ligu povedou Teplice, ty jediní vyhráli o 2. A Slovácko Karviná 2-2. V druhém kole jdeme do Zlína. Zlín na tom byl jak? Ten hrál těch 0-0 s Opavou, asi myslím. Čeká Josef Caplár. Uvažuješ ještě o tom videu na longshot, jak jsi říkal před dovolenou. To je to zóna, o čem mluvím. Jo? Že chci dělat video, kde právě řeknu k těm týmům asi něco krátce. A to bude následující video, co vyjde. A tenhle týden si na to najdu nějak často natočit. Uvidíme, mohlo by to o víkendu vyjít, třeba v neděli. No, nebudu ještě slibovat, ale pokusím se. Ty kráso. Náš stoper. Na 2 měsíce. No, to je hezký. Takže si vytáhneme Vencu Procházku. Čau Tome, ahoj. Neříkám nic na to, Míro. Nezajímá mě to už. Co hovoríš na zranění Asensi? Ano, to je strašný na celou sezónu.
Luky, právě tu prohlížím. Jo, mám jednu otázku. Jo, no ale tak šipky dávej. Prostě, možná tam půjdou i vytvořit, nebo jestli ti nepůjdou, tak ti tam můžu vytvořit šipky. A nebo je prostě dávej do toho ostatní, jo. Tým týdne. No, náš stoper, který se zranil, tak tam zrovna byl. Baroš, Škoda, Nica. Nejlepší hráč Sparty momentálně. Adam Hložek. Ty, on se mi zraní i ten Polák. To byl když tak pro mě náhradní na toho stopera, no, že bych ho tam využil. Tak dobře se nám rozrakvila obrana hned na druhý kolo. Budem to pěkně slepovat. Taky musím udělat někdy výlet za tebou do Prahy, třeba na podzim. Určitě budu rád. Zbindě, čau, ahoj. Tome, vždycky na den dopředu posílám tipy. Takže proto ti přišel jeden tip, protože jich zítra víc není. Takže další tipy zítra. Padesátku spustím zase z NHL, to znamená na začátku října. Opět vyrovnaný kurzy, 2,5 Zlín, 2,63 jsme my. Jsem ho chválil dost. Jak jsi užil Octagon 13 a jaký fight se ti líbil nejvíc? Ale nejvíce mi líbil asi fight Brichty. Ten Brazilec vydržel nesmysl. To byl asi nejlepší pro mě zápas. A užil jsem si to skvěle. Úplně prostě bomba. Měli jsme nejlepší místa, přišel za náma přímo Novotný, asi půl hodiny, než to celý vypuklo, tak za náma přišel a pochválil nám, že jsme vylezení, že jsme měli Octagon Hadery a že máme nejlepší místa z celý štvanice, že všude nejlepší první řada, myslíš přímo u klece, ale jenom na té štvanici je lepší přímo ten box, co jsme měli my, ten Vemolův box, který byl jediný, kde si prostě v tom oktagonu viděl na všechny místa toho oktagonu. Jste neměl žádný sloup, ani ti nikde nepřekážel prostě ta lajna v tom oktagonu, viděl si fakt na všechno a měl pravdu, měl jsem fakt nejlepší místa a bylo to prostě úplně top. Atmosféra taky super, potkal jsem spoustu zajímavých lidí, vlastně pokecal jsem si s Adamem Hloškem, s Krejčím, pokecal jsem s Vencou Kadlecem, s tenistkama, vedle mě byla Strýcová, s Hlaváčkovou, úplně super prostě pokec, byl tam Paska, viděl jsem tam Jágra, s těma už jsem teda nemluvil, ale zase se tam posílili s někým nějaký kontakty, s Novotným taky byl super, super pokec, prostě bylo to naprosto fantastický, a už těším na další event. Ty a Slavě má teď Plzeň, tak ta má hodně našlapaný první dvě kola. No ale jestli je zvládne, tak pak bude mít pohodičku. A Sparta jde do Budějic. Zase Zelinka. Moc hezký. No, tak na stopera teda toho Procházku.
A jinak asi nic měnit nebudu z vítězní sestavy. Hráči jsou fit. Nikdo vyloženě nepropad, že bych ho hned vyhodil. A prostě začnu tam budovat nějakou tu chemii. Budem rád teda spíš opatrnějiš na breaky. Chelsea teď docela jede záloha, hlavně Barkley. Viděl jsem jenom jeden zápas Chelsea, ale myslím, že Premier League bude úplně o něčem jiném. Tak Zlín hraje úplně stejně jako Bohemka rozestavením. Ze Zlína jsem chtěl koupit Jeráčka. To byl frér, se spamujete. Vypnu zvuky. Protože nevypadá furt ještě vůbec špatně Jiráček. 32 let a pořád má jako na úrovni rychlost, sílu, tohleto a na to tvořivýho by byl pro mě fajn. A jdem do nich. Real je úplně mimo, Hazard zatím neviditelný a ta obrana škoda mluvit. 5 zápasů a 16 gólů dostali, by se mohli zapojit do přípravy na NHL. Varane dělá teďka hodně chyb, mě překvapilo, že to nebylo jako, že by šel dolů třeba Ramos nebo Marcelo, ale Varane prostě, který má furt všechno ještě před sebou, tak tam dělal jako docela zajímavý věci, no, kolikrát. Pepe Ofiko v Arsenálu, no nevím, spíš by potřeboval konečně nějakého stopera. Ale já to úplně čekal, že Arsenál to udělá klasicky, prostě vždycky koupí jedno jméno zajímavý, aby prostě umlčel fanoušky. Ajajaj. A pak prostě nějaký průměráky na tu obranu. Prostě oni radši koupí někoho do ofenzívy, aby umlčili ty fans, než dobrýho stopera. A tam to prostě nějak zalepí vzadu, no. A bude to zase prostě trapný výkon. Mě už ten Arsenal tak vadí, jak je prostě úplně bez ambicí a... penalta. Pazdera fauloval. Náš pravý back. No, tak Laštůvko, pojď. Škoda. 1-0 pro Zlín. Ty kráso. Dobrej přímáček. S Ajaxem si vyhrál už všechno. Ale ještě jsem nedohrál kompletně tu třetí sezónu, ale jsem tam v semifinále Ligy mistrů, první zápas ze City 1-1. Ale tak či tak už prostě vím, že jsem tam úplně na vrcholu. Prostě ligu vedu asi o 20, možná ještě víc bodů. Prostě tam už je to nuda, v té Evropě taky porážím všechny. Jestli mě porazí někdo, tak to bude znova ty City, jinak jsem porazil úplně všechny, Barcelony, United, já nevím co všechno. Prostě tam na mě nikdo jiný nemá, než možná ty City, které mě porazili už minulou sezónu ve finále Champions League. A teďka to beru úplně stejně, už jsem prostě tam ztratil nějakou motivaci, no. Chci něco novýho, asi si to pak sám dohraju, ty dva zápasy, ale v podstatě je mi jedno, jestli to vyhraju, anebo skončím na City, protože vím, že tam krom City prostě já nemám už jakoby konkurenci, což je smutný za Ajax. No, jsme neměli za polčas ani jednu střelu.
Co má znamenat to dvouvteřinový video na Telegram? Prosím tě, to je z Instagramu. A já jsem to chtěl dát jako screen a ono se to udělalo jako video. To je z Instagramu pozvánka, abyste viděli, že je stream. Ten Hrubý zase hraje úplnou tušku, že to posílíme na toho Kuzmanoviče. No, pojďte to zvednout trošku. Myslím, že když první kola bylo ve Fortuna lize málo remíz, tak teď budou přibývat, jestli se dá tak vůbec uvažovat. Jako to, že bylo málo remíz, tak neznamená, že teďka jich bude hodně, tak takhle prostě nemůžeš přemýšlet. Záleží prostě, co jsou za zápasy, že jo. Ale já tam ty šipky vytvořím, když si vzpomenu, jo. Škoda. Co říkáš na Muradova? Myslím si, že ho čeká super budoucnost. Jo, tak jako jsme s ním přes nějaký lidi v dennodenním kontaktu pořád co se týče jak hraje denně FIFU a všechno prostě o něm vím víc než všichni ostatní, takže jsem kolikrát, nebo ten minulý zápas jsem právě i věděl, že nešel do zápasu 100%, měl prostě něco s ramenem a tak. A asi je to zvládl úplně fantasticky s tím Udou. A má prostě hodně dobře našlápnuto. Dáme tam smolu, ať se bije. Jsem si koupil dres Asensi a potom jsem zjistil, že se zranil na 9 měsíců. Tak co? Tak o to víc budeš podporovat, že ten dres budeš nosit. Jak se ti líbí Tottenham a jak vidíš jejich sezónu? Hele, Tottenham se mi líbí a jestli tam ještě nepřijde nějaký prodej, který si furt myslím, že tam ještě jeden může bejt, tak mají velkou šanci jako do příští sezóny atakovat i třeba Premier League. Ty vole, proč spamujete hoši teď? A Slavia Plzeň 0-1, chorý v 86. Ty krásu, je to normální? Teď co vteří na to zpráva, ty vole. Jak dám pryč vibrace? Zase ten kouzelník Zelinka. No, dobře mě zaříz. 30 vteřin. Nevím, jestli stihneme ještě jednu akci, ale to je typický remízový zápas, tedy nikdo ve hře vůbec nic nepředved. Rozhodla penalta, no. No tak jestli Smola vyhraje sprint. No, tak asi dva zápasy 1-0, první a druhý kolo. Jiráček se mi vždycky líbil, s vlasama mi připomínal Poborského i stylem, jak hrál.
Třeba Poborského jsem nejvíc miloval. Jako v repre, pak i ve Spartě. Strašně geniální hráč se skvělou kopací technikou. Asi jako jsem žádnýho Čecha neměl radši. Ani Nedveda, ani Rosickýho, ani Baroškole. Prostě Poborský byl pro mě jako i král. Prostě jak byl chytrý, to bylo fantastický. 1-0. Je škoda tý penalty, no. Ale stejně je sprcáme. Co jinak? 0-0, Bohemka 0-1, Sparta 2-4, Hradakovič, Friedek, Karlsson, Trávník. Jablonec neporazil Opavu doma. Liberec vyhrál. Plzeň nad Sláví. No tak jestli tam nemá nikdo dvě výhry, Teplice totiž taky nevyhráli. Tam Komličenko srovnal. No, max 4 body, takže všichni už ztratili. Takže už ztrácíme na čelo bod, to je fajn. Teď nás čeká Jablonec doma. Za to Wolves nakupují celkem dobře. No, já jsem teď nejzvědavý i v té Evropě. Ještě to zvládnou. A jako na takový arzenál už klidně dosáhnout, jako můžou. Co ta časomíra na konci při fajtu Carlose? Ho tam sypal dobrých 6 vteřin po čase a rozhodčí nic. Jo, nevím, co se tam stalo. Pak to hned ten rozhodčí tam jim šel nadávat, že jo, to už. Jako co to bylo. Tak aspoň nějaký údery tam pak byly na konci, to nebyla jenom válečka po zemi. Co myslíš Opava Baník? Mrkni se na fórum, tam jsem přidal svůj názor. Ale kam chceš dotáhnout Baník? Do Ligy mistrů. Šipky určitě vytvoř. Sparta Slováckou jsem říkal xkrát. Půjde podle tebe Pogba do Realu. Já si myslím, že to furt je reálný, že ho přivedou. Bude podle tebe Asensio top. I kdyby se nezranil, tak jsem mu nevěřil nikdy jako na to, že bude nějaký top hráč. Podle mě je lehce přeceňovaný. Čus, užil jsi s dovolenou a načerpal si energii. Tak na 80%, ještě bych si to o chvíli prodloužil. Byly tam nějaké věci, co mě trošku psychicky vysály, ale jinak naprosto super, prostě s bandou to bylo fantastický. Každý den nějaký sport, nějaká zábava. Udělal jsem si to na max a jsem ready. Aston Villa taky dobře nakupuje a myslím si, že to jediný tým, co se udrží. Ty ostatní podle mě spadnou zpátky dolů. Aston Villa má šanci na to se udržet. Máš tam taky nadstavbu? Mám. Vlastně pro mě je cíl, no, do této první sezóny zkusit tu první šestku. Případně to sedmý místo. Víme, že to sedmý místo je možná i výhodnější, než být šestej. Možná určitě. Takže uvidíme, jak se bude na konci vyvíjet. Možná budeme i taktizovat potom. Nejdražší přestup zatím České ligy je Marek Havlí. To jsem si chtěl třeba přivíst, a když mi řekli ve Slovácku, že za něj chtějí 90 mega, tak jsem musel hodně rychle zavřít dveře. No. Nakonec ho prodali do Watfordu. Zajímavý, hned do Premier League. Brighte z Liberce do Plzně za 38, pak je náš přestup, Juliš 35, a pak je přichystal z Brna do Slovácka. To znamená, že Sparta ani Slávie zatím nic nekoupili. Asi když tady dáme
Dle útrat. No hele, tak Sparta Slávie nic, jediný nic. A tak jsou tam ty přestupy, co vlastně udělali v realitě, takže oni asi tam je jakoby hráčů až. Opět stejný kurzy vyrovnaný. A čeká mě souboj s legendárním Radou. Ale ne. Milan Baroš. Na 2 až 3 dny. Dáme mu injekci, aby to odehrál. Ty věnoval v jeho věku taky. Ale dej si injekce radši. Ještě ho budeme potřebovat. Rozhodčí celkově na tom oktagonu byli špatný, co jsem koukal. No, bylo tam těch chyb víc. Koho by si chtěl do Reálu? Pogbu alebo Eriksona? Ale pro mě je to těžký, protože fandím United a Reálu, takže vím, že Reálu by víc pomohl Pogba, ale já se ho nechci ztratit v United. Takže vlastně pro mě takový šalamounský řešení je asi ten Eriksen. Oslabení Tottenhamu, je to aspoň nějaká posila do Reálu. A jako Pogba určitě o dost levelů vejš než Eriksen. Ale aspoň ten Eriksen, no. A Pogba zůstane v United. Mohl bychom se opýtat, kde je link na nový projekt. Podívej se na poslední video tady na kanále. Klikni tady na Sázi s Lukasem a vidíš tam poslední video. Slavě jde do Olomouce, ty kráso, furt jí neulehčej ten los. Tak, a koho dáme za Baryho? Asi toho Kuzmanoviče, no. Juliš, ten Hrubý teda už jako... 2 zápasy, tuška. Dám mu ještě poslední zápas a když tak to tam začnu nějak řešit. Nezdá se ti, že má Real moc úzký kádr, hlavně to vůbec, ty mají takových hráčů. Kdo vyhraje MLB podle tebe? Yankees musí. Chramosta, Acosta, Sikora, Hipšman, Kubista, Plechatý, Břečka. No, překvapuje mě, že nehraje Doležal. Ten i dával v minulém zápase góla. Je na střídačce. Nehraje ani Matoušek. A ani Jovovič. Že by Jablonec, on tam možná hraje ty evropský poháry teď. Proč nám proto to točej? Já si můžu se ještě na ně podívat teďka nějak. Doležal. Jablonec. Rozvrh. No jasný, no. Oni hráli s tou Opavou a teďka hráli Evropskou ligu, prohráli v Budapešti. Jo, takhle. A oni už předtím hráli 3-0, takže postoupili a teď je čeká Feyenoord. Takže oni na mě prostě šetřejí, no. Ty, tak to musíme vyhrát. To musíme využít, tohleto.
A oni ani nemají tak široký kádr, že tam nějaký hráči budou určitě unavený. To nezjistíme. Tak ukáž tu fízu. No, ty, tam jsou hodně unavený. Ty jsou osmdesátky. V druhý půli bychom mohli mít navrch. Ještě po něm. Tak co nová posila v SL týmu, jak se mladá slečna osvědčuje. Ale já jsem nadmíru spokojený s novou sekretářkou. Dobře, Laštůvka. Chytá ty přímáky. A... Ani jsem to nečekal až takhle, jako že se dobře rychle zapracuje, ale můžu ji jenom chválit. Chyb bylo minimálně a mě to prostě šetří spoustu práce. Jako jsou to zatím hrozný holomajzny, jak jsem zvyklý na ten Ajax, tam byl vždycky krásný fotbálek, 30 střel za zápas. Pojď, Uldo, Kuzmanovič, škoda. Tady to snad bude vždycky o gólu, o dvou. Čau, taky chodím s Anetou Alesinou. Gratuluju. Jak hodnotíš Zlín doma? Mají moc pěkný pressing. Jo, souhlas. Na lavičce je Bale. Strašná prdel, jak tam byl vysmátý u toho debaku s Atletikem. To jsem neviděl, jsem byl na dovolený. To jsme nějak zrovna dogrilovali. To je, nevím, bylo asi půl třetí nebo tři ráno, možná víc, čtyři. A na Lajsportu jsem ani nekoukal. Já jsem fakt jsem na Lajsport nekoukal po celou dobu, ale někde na nějaký sociální síti to na mě vyjel, tak jsem si ten Lajsport otevřel a tam jsem viděl, kolik to bylo, 5-0 poločas, nebo jak to bylo. No. Prostrč to. Juliš, bojím se trošku offsideu, ještě se neraduju. No, už jde na video. Já jsem ho asi, tyhle. Bylo to hodně těsný, jo. Jsem říkal, nahraj už teď. Ne, nebyl offside. Nebyl. Dobrý. No, 1-0. První gol Juliše, naší nejdražší posily. Jinak překonal jsem vlastně největší utracenou částku Baníku, těch 35 mega. Jestli pak víte, co byl nejdražší přestup Baníku do té doby. Bylo to 30 mega, překonal jsem to o 5. Jestli někoho napadne, je to známý jméno. A to jsem překonal nákupem toho Juliše právě. Kus? No, nebyla špatná.
Takže má Práža u hráčů fotky, například u Kadlece, Van Dijka, Kopic. Stáhnutý. Jako mě jsou fotky, jak tě loga, jo. To je lepší, tam nemáš prostě zelený kolečko, máš tam fakt Jablonec Ostravu, ale jako fotku hráčů mě nezajímá. Jako na ten jejich profil se nechodím dívat kvůli fotce. A to jsem si nestahoval. Pro mě to jako by zbytečnost. Chramosta zraněný, tam už odcházejí fyzicky, no. Jako Jablonec prostě nemůže hrát Evropu nebo hrát každý 3 dny, no. Jsem na ně moc vědavý s tím Feyenoordem. Marek Hainz to není, Matušovič to taky není. Ty si myslím, že draze prodali, že jo? Ale nenakupovali jakože draze. Jsem fakt rád za tebe, jak to děláš. Takhle poctivě to v dnešní době dělá málo kdo. Cením a určitě budu rád dál kupovat balíčky. Moc ti děkuju, vážím si toho. No, link je v tom videu. Desmonde, tam najdeš adresu. Filo se nám taky nějak lehce naťuk. Radši tam dáme toho Reitera. Protože nás taky můžou, hlavně v té první sezóně, hodně ovlivňovat zranění. Protože tady prostě nemám 2 jedenáctky a vždycky mi to tak rok, rok a půl trvá, než si vytvořím i tu silnou lavičku, která tady prostě úplně v Baníku ještě není. I když není to ani úplně průser. Furt jako hráči jako Jánoš, a ty další, co tam byly, tak není to úplně mizerný. Dobrej balon, to musí stíhat. Krása, Juliš! A 2-0. To je přesně to, co jsem chtěl hrát. Tady ty breakové situace. Na 3 doteky, 3 balony. Z obrany to dal tady Holzer. Kuzmanovič, krás, to tam dal do té kapsy úplně, hele. A Juli zvolé. Takže 2. branka. Se nám to začíná splácet. Tak nikdo jiný už tady netypuje jméno. Tak ne, Filo to není. Je to Václav Svěrkoš, přátelé. Legenda Ostravy, Svěrky. Byl za 30 mega. Myslím, že z Gladbachu. A to jsem teda překonal, no. Má 35. Takže titul asi pro Barsu. Ale budu dělat video o longshotech na nějaký ty top ligy, kdo si myslím, že by mohl vyhrát jakou ligu, jaký tam jsou zajímavý kurzy a tak, takže během následujícího týdne by tady to video mělo vyjít. Máme tam mladýho Granečního, 19 let, který se v tréninku jeví hodně dobře. Má se teďka 1,5 nebo jenom 2 hvězdičky, ale potenciál na 4 nebo 4,5, úplně jako raketu. A dáme Jánoše, aby se Ledli nevykartoval. No. A pojďme to nějak dohrát. Nevěřím, že nás teďka už Jablonec s tou fízou nějak ohrozí, už udělali 3 střídání. Dali tam sice Jovoviče doležala, ale to musíme zahrát za 3 body už. Manažera mám koupenýho. A.
Můžeš poradit, na co se soustředit při přípravných zápasech. Ale já tady nikdy jako neřeším. Nechávám je na asistentovi. Jediný, co dělám, tak prostě si tam dám už tu sestavu, s kterou chci potom jakoby vyrukovat v lize, nebo prostě potom do hlavních zápasů, aby už jsem začala tvořit nějaká chemie. Tím, že já jsem odehrál 5 nebo 6 přáteláků, tak se teďka mohli vidět, že hned po druhém kole. Pozor. No, to by doležel, ne? Jo, doležel z hlavičky, no, je nebezpečný, 2-1. A hned vlastně mezi prvním a druhým kolem se mi tam udělala ta chemie, protože už spolu odehráli spoustu těch přáteláků, s tím, že stejně jakoby do druhé půle se tam většina hráčů úplně vystřídá, takže potom mi tam dá celou hlavičku ten asistent a tak. Ale prostě tu první půli už se sehrává ten základ, což je prostě pro mě asi nejvíc tam důležitý. No, tak snad jsem to nezakřik. Jablonec ještě kouše. A štůvka drží. Dobře. Hezky tam našel Juliše, tyč. Co hovoríš na to, že Ronaldo hrá pod Sarim na křídle? Strašná blbost. Ronaldo už musí hrát v tomhle věku prostě hroťáka a ne křídlo. Video. To by mohlo být ještě zajímavý. Jak si to stáhnu, ty znaky klubu, normálně na netu napíšeš, že chceš logo pack Football Manager. Jaká je taktika? Hrát na breaky, po křídlech rychlej fotbal, no. Tak a pojďme trefit přímáček na 3-1. Fleischmane, pojď, zakrutí tam, zatočí tam jak zmrzlinu. Nebyla špatná, no. Akorát trefil headshot. 88. minuta. Snažíš se šetřit peníze, nebo celý volný rozpočet projedeš? No, jakož jsem všechno dal za Juliše, tak asi nešetřím, no. Už jako žádný peníze nejsou. A počítám, že mi ani jako třeba v zimě nic nedají, prostě je to Baník, tam teď ty finance úplně nejsou, nebo vůbec nikdy asi v Česku. Takže já to beru tak, jak to je, a budu chtít prostě vydělat peníze. Zkusím vítězství mockupu, jestli za to bude něco zajímavé, když taky pochybuji, že tato moc peněz není. A umístění v lize, no. A to by se mohly prostě pak nalákat nějaký nový sponzorský smlouvy a dostat se třeba aspoň do nějakých předkol Evropské ligy, no, hned po první sezóně. Uvidíme. Každopádně je to jeden z hlavních cílů, to chci prostě zlepšit, no, stabilizovat finančně Baník a zvednout jim reputaci, aby jsem mohl přivést i nějaký lepší hráče, aby jsem prostě chtěli. A možná taky přemýšlím, že budu možná pořizovat na zkoušku nějaký Brazilce. Nějaký Brazilci už tady přece jenom jsou v Baníku. A to znamená, do těch sociálních skupin by mohly dobře zapadat a dobře se tady chytat. Já jsem si tam schválně dal brazilskou tu ligu do databáze. To znamená, že můžu mě nakupovat brazilský hráče a tak. A ono jich je spoustu volných a nejsou vůbec špatný. Takže já právě tam jsem dal scoutovi za úkol, ať hledat nějaký ty brazilský hráče a možná někoho z té Brazílie podepíšem zadarmo, anebo aspoň na zkoušku, uvidíme. Tak, důležitá výhra, Lukáš Juliš, 2 góly, 2-1. Co jinak, Zlín Bohemka 0-0, Liberec 1-1, Sparta Boleslav 4-0. Tetech 2 dal, Dočkal a Karlsson
Teplice vyhrály zase, Plzeň 2-0 Krmenčík, oba góly, Slávie Rupla v Olomouci. Prostě těžký los, ještě tam teďka budou mít nějak brzo tu ligu mistrů. No. Takže v lize jsme tím na pátý pozici, bod na Teplice s Příbramí v čele. Zajímavý. Jedinej bez bodu Budějovice, no, nováček. Podíváme se i po třech kolech na Střelce, jestli tu je někdo zajímavý už. Nikdo. Dva góly jsou tu max. A asistence. Kanga 3. Kuzmanovič, na to, že tam vždycky chodí jako náhradník, tak 2. A nás čeká Příbram venku, která je v čele. A pak Slavie. Začíná přituhovat. Myslel jsem spíš v reálných zápasech. Jo, co se ptal na ty přáteláky, ne? Jo, přípravní zápasy. Hele, já tam hodně hraju jakoby překvápka, vysoký kurzy. A hodně tam čekám prostě na sestavy, no? Že prostě snažím se získat sestavu dřív než sázkovka. Je to hodně těžký, musí sledovat všechny různý Twittery a takový. Ale když prostě, nebo i nějaký tiskovky kolikrát z koukru, kde třeba trenér občas něco naznačí, že teď třeba no, ten Audi Cup, že prostě ty semifinále budou hrát v plnejch a to finále ve slabších sestavách. Jo, taky jakoby důležitá informace. A tam si hlavně pracuje s těma sestavama, no. A taky v jakým ten klub je na rozpoložení, jestli prostě začíná tam novej trenér, dělají něco novýho, budou se něco novýho tam zkoušet, trénovat, učit, nebo je to tým, který už je zajetej. Takový ty prostě základní věci, tam jako stačí jenom o tom logicky uvažovat, že jo. Kup Pikého. Jo, a vy jste mi psali, no už jsem zapomněl, jednou z Opavy, ale já se tady podíval na chvíli do galerie, Fred mi posílal nějakýho talenta. Tady. Gustav Isaksen. Gustav Isaksen. No a co to umí? Ty kráso, teď to je úplně mizerný. 17 let. 530 tisíc. No a teda nevím. Jako na to křídlo má jako nějaký dobrý věci, no. Tu techniku, zvedení míče, rychlost. V podstatě ten zbytek není tak důležitý, ale furt bych si představoval nějaký přihrávky, nějakou hbitost do mýho stylu fotbalu. Je zvláštní, že máš zrychlení 15, ale hbitost máš 9. Mě psal, že ho si ho koupil do Bohemky a že hned snad v první sezóně, a nechci kecat nějak, třeba 9 gólů, 10 asistencí, něco takový mi zhruba psal. A zase nevím, jak ten frajer hrál. Já nevím, no, mi se úplně nezdá prostě. Moc by asi u mě nehrál. A nechci ho úplně jako zabít. Každopádně i tak díky, že tady ten frajer je. Já mám kariéru za Bohemku. No nejseš to ty, kdo mi to posílal. A spokojenost. Konec druhé sezóny a jsem sedmej. Dotáhl jsem Havla, Čermáka, Teteha, Haška, Beneše a Plechatý. A na TTH se musel prodat půlku kádru. Ale jo, zajímavý jména. Isaksena jsem si vzal do Liberce a za 5 let vůbec nic nebrat. OK. To je zajímavý, že ho takhle znáte. Co říkáš na Lamparda v Chelsea? Podle mě udělal špatně, že tam šel teďka, no. Hele, Kšadáš, náš frér z Ajaxu. Kam jde? Do Watfordu. Známá firma.
Tým týdne je skoro jedenáctka Sparty. Nica Kaja Radakovič zaloha úplně, dočkal Kanga Trávník Karlsson. Tetech je tady náš Juliš s Krmenčíkem, to je slušný útok, Tetech Juliš Krmenčík. A Wiesner je na střídačce. Nejsem to já, narazil jsem na tebe před chvílí, když jsem hledal FM streamera. Aha. Já si vždy do týmu stáhl Plška z Olomouce. Jo, a ten přátelský klub asi zkusíme tam hodit žádost, no. Na toho Plška se mrknem teda. No, není špatný, teda 21 mega. Ale vypadá jako dobře. Na ten post, kde bych chtěl posílit, si ho vyskautuju. Třeba někdy. Pošlem tu žádost. Mateřský klub, přidružený klub. Přidružený. Ne my, já nechci posílat na hostování, já chci stahovat. Zamítnu to, no, škoda. Dva pade, už jsme favoriti, ale zase vyrovnaný kurzy. A jo, chtěl jsem se podívat na ten Jablonec, jestli už hrál. Prohrál ve Feyenoordu. 0-2. 0 střel, no. Leroy Fair. A Plzeň by mohla hrát. Ligu mistrů. Vypadla s Olympiakosem. A teď mají i špatně našlápnuto s Utrechtem, no. Nic moc, Plzeň. Sparta hraje už. Ne, taktika. Sparta vyhrála venku, takže teďka by to měla pojistit. První předkolo. Boleslav. Boleslav vypadla. A Slávě podle mě ještě nehraje, ne teda. Jo, tu čeká buď Maccabi, anebo PAOK. Hned po zápase se mnou, taky škoda, že nejsem tady o jedno kolo později. Pelayo Moriano, to jsem měl taky v Ajaxu, že jo, taky super talent. Aktuálně zkouším Faltu, pokud vyjde, dovedu k němu housku, jo, tak to jsem taky zkoušel. A měl jsem vlastně už v podstatě podepsanýho, souhlasil se smlouvou všechno, ale bylo to, jestli se rozhodnu pro něj anebo pro Juliše. A jako jsem potřeboval spíš hroťáka, tak jsem podepsal Juliše, no, ale housku jsem měl už jako těsně před podpisem. No. Pokud nevíde, zkusím Potočný, jo. Není jsem, to jsem taky skautoval. Musí dělat mateřský. A teď nevím. Asi to nebudu dělat hned, zkusím to později, abych tam nedával další tu.
jsou pak nasraný. Anglie souhrn přestupů. Rydiger do Bayernu. Rugány do City. Starý zadarmo. Z Brazílie jsem si za 30k sehnal 5 hráčů do základu. No, to je to, co chci zkusit, no. Jak v manažeru najdu hráče bez smlouvy? Hele, dáš F5 a tady to zadáš. Přidáš podmínku a tady to dáš. Mimochodem, hned nevím, co tam mám. Tady byl úplně jako super starý jména. Kdo je pamětník? Hele, Niko Krančar, znáte ho z Tottenhamu? To byl chorvatský super záložník, že jo? Tady v Tottenhamu. I v Portsmouthu si dobře pamatuju. No, taky vypadá tady prostě ta technika úplně skvělá, ale Fíza už prostě zrakvenej, no. Čoupka znám, že tady byly zajímavý jména. Sňozík. Musíte všichni znát. Legendu Bohemky. Radek Dosoudil, známý jméno. Marcel Šťastný, žižkovský, že jo. Jan Blažek. Čekaj, tady byl úplně nahoře ty známý. Tam byly jako Doškové. Mě už asi někde podepsali. Jiří Jeslínek. Byl tam Rabušič, jestli si pamatujete. Byl skvělej v Liberci, že útočník. Teď taky už je tady takovej špatný, no. Verbíř. Je to ten teplický, jo. Není 25 let, je jiný. Mě už jsou pryč. A když jsem to zapnul, tak tady nahoře byly fakt úplně top starý jména, všichni přes 40. Legendy, no. Setkal jsi se s tím borcem, co má info o další sázkovce? Ne. Ještě nejsme domluvený. Ale jsme domluvený, že v srpnu dáme kafe. Prostě až se vrátím z Dovči, takže jako tenhle měsíc to určitě bude. Honzo, čau. Já bych chtěl strašně vidět v realitě borce s rychlostí 1. Jako jo, no. To je syn Verbíře. Tak, jdem na to. Druhá Příbram. Co tam bylo za rozhodčího? Pavel Královec. Ne. Tak. Vrátíme Barryho. Kuzmanovič na střídačku. Ten Phil taky nic moc. A jako Reiter taky žádný zázrak. A nebo, když jsme tam dali Kuzmanoviče, ten nebyl vůbec špatný a tom křídle dělal ty asistence, tak ho tam zkusíme, no.
zkusíme to trošku jinak vystužit, bude takový zajímavý, ale dáme tam Jánoše za hrubýho a dáme ho sem. Jakožto bojovního záložníka do podpory. Mohli ukončit kariéru, no to je taky možný. Kolik zápasů dáváš páníkovi na lavičce ještě? Já bych mu dal co nejvíc, pro mě je úplná blbost ho vyhazovat hned. Zemara jsem taky zkoušel koupit a taky za něj chtějí dost, ale má tady jako hodně dobrý staty. Nebo staty čísla, no, skills. Slepička skácel Loušek na střídačce. Zkus se podívat na hráče Paulo Lima. OK. Kup Dolberga, tyve, to byl klenot. Já bych chtěl třeba zkusit i toho Adama Hloška, ale on teďka vždycky začátek nechce nikam jít, že chce být ve Spartě a jde s ním až jako v zimě nějak mluvit, ale taky ze Sparty do Baníku podle mě nebude chtít. A třeba aspoň na hostování, no bude moc zkoušet, jako a to samý Drchala, ale ten je na 8 měsíců zraněnej. Třeba Baroš. To je kudy to procpal Juliš. A ono to je jako vlastňák, no. Což je škoda. Julda mohl mít třetí gól a mohl být král střelců aspoň na chvíli. A to se ještě jednou podíváme, kudy to prošlo. Jo, tyč, hlavička, gól. Super ale, 1-0, výborně. Peťo, čau. Mně by se v Baníku líbil Radek Láta, ale podepsal v Olomouci. Holoubka, jo. Jak se jmenuje ten mod, jak si stáhnu, nebo to je přes Steam. Nevím, jaký mod myslíš. Jako žádný mod stažený nemám. Jinak včera jsem si stáhnul demo Peska. Je to taková jako zajímavá změna od té Fifi na chvíli. A ještě tam asi pár zápasů si dám. Jako některé věci tam mají prostě zajímavý, no, ale... Prostě fůj FIFA je FIFA. Dobrá střela, Kuzmanovič. A mě to nezvyk, že to demo už je takhle brzo, prostě 30. července vyšlo. U mě ve Spartě Lima v první sezóně 10 gólů za 25 zápasů. OK. Nezvyk, jak je málo šancí. Ve FIFA bude možná Česká liga. Já vím o tom. Jsou konečně k tomu jako nejblíž za poslední roky, tak mohlo by to být. No. Ten Kuzmanovič se mi líbí. Je všude, posílá dobrý pasy. Měl tam i střely zajímavý. Hezky Holcer. Krásně napadání. 2-0.
To jsou diváci, jo, v Příbrami. Co říkáš na Piemonte Calcio ve FIFA 20? No. Tohle to nemám rád, no. Štve mě to samozřejmě. Ale co už. Ten mod, jak tam máš ty hráče jako Stanču ve Slávě, Smolov v Baníku, right? Jo. Ale no, to je normální databáze, že jo. Prostě můžeš si stáhnout updateovanou databázi. Nebo jsou prostě různé verze, jako mám třeba databázi ten rok 2003, to jsem taky přemýšlel, že zkusím. Dát si takový Real 2003 Galacticos. Asi bychom neměli soupeře, no. No a teď jsem si proto jsem čekal, jako, že to dám podovolení, když už v České lize většina přestupů je dotáhla. Ale mám tam i světový přestupy, všechny. Prostě k datu 27. července je to udělaný. A normálně dáš do Google Football Manager databáze. A vyjede ti hned první stránka, myslím, že se jmenuje FM Scout, nebo tak nějak. A tam to lidi přidávají a máš tam jakoby seřazený od nejnovější, tak si jenom stáhneš, vložíš do složky a při nový hře zapneš hotovo. Jedeš. Je na Digi taky taková časová sekera, když se díváš. Jelikož se dívám přes počítač, tak je. Co si myslíš teď o Kangovi a celkově o Graiciarovi? Za mě tráva místo Kangy. Kanga hraje dobře, konečně mu dali post, který mu svědčí, ne ten úplně zatažený, ani ne ten pod útokem, ale přesně ten střed, aby měl hráče za sebou, aby mohl ztrácet ty svoje balóny, že jo, někdo má za sebou tu pojistku a stejně tak má ještě vedle sebe hráče, s kterým si to může dát, takže tím je to nejlepší, co kdy bylo. A prostě kvalitou je furt na tom prostě nejlíp, co si budem povídat, to jako nějaký trávník určitě lepší není. Dobře, Juliš, tak nakonec se stejně prosadil. A zase asist Kuzmanovič, skvěle ten frajer. 3-0. Možná si tady někteří klepali na čelo, když viděli moje rozestavení, ale zatím to funguje skvěle. Jako, kdybych měl vyjmenovat tři hráče, ty je tím snesou, nebo oni jsou jenom tři, to snesou teď nějaký měřítka, tak je to právě Kanga, Hložek a Plavšič. Trávník zatím úplně ne nic moc, ale Martin Zeman snižuje. Je škoda, když se nepovedl podepsat, no. Tak, ale my vystřídáme, budeme trošku šetřit. Čeká nás pak Slávie. Za Baroše Smolu. Dáme tam taky Poláka. A Granečního. Snad se nikdo nezraní, jsme tam dali hned tři střídání. Ty jim dáváš na té Příbrami. Já hrál Pecko jednou, bohatě mi to stačilo. Juventus s nima teď podepsal smlouvu, takže ve FIFA bude místo nich nějaký smyšlený tým prej. No to je to, co tady psali, ten Piemonte Calcio bude Juventus. Co máš radši, Tiki Taka na O2 nebo Studio dohráno plus na ČT? Ale to jsem v životě neviděl na tom ČTčku, takže nebudu to hodnotit, jestli je to lepší nebo ne, ale už jenom co tam chodí zase za hosty a že to je prostě od ČTčka, tak věřím,
že to určitě nebude lepší jak Tikitaka, takže za mě Tikitaka zasleduju každý díl a baví mě to, je to trošku něco jiného a je to prostě, máš tam dobrý mix těch lidí, víš, a na nic si nehrajou, na nějaký experty nebo tak, takže to v tom v ČTčku si myslíš, že každý doví, jaký expert, přitom tam plácej takový hovna, že někdy je mi z toho na zvracení. A to už jen při těch normálních studiích, jo, takže že normální studio, nějaký zápas a vidíš tam, co jede Karoch a jiný za bomby, tak jako neláká mě koukat na jejich ty rezek, ještě snižuje 2-3, aspoň nějaký over konečně. Takže tiki taka. Mně se moc líbí ty tresy od Baníku venkovní, černozlaté, musím uznat, i když jsem Opavák. Doufám, že to zítra Opava zvládne. Radované, čau. Dohráno plus je dobrý, jenom když tam přijde Luhový, jinak je to tragédie. Věčnej kritik. Pojď, Janoš. Ještě tam zkuste střelu. Juliš. Kuzmanovič, nic. A, škoda. Třicet vteřin, pojďte to udržet, 3 body získat. Naprostý souhlas, hlavně dohráno, plus mi přijde moc seriózní. A jsou už jaký zapadlý, je to nuda, že jo. Yes, důležitý 3 body z venkovního hřiště. A možná půjdeme i do čela, uvidíme, jak budou ostatní výsledky. Pojďme se na to mrknout. Bohemka 3-2 s Libercem. Sigma vyhrál v Budějkách, ty se stoupí. Jablonec 5-0. Sparta 2-0. Ten Karlsson dává góly furt taky. Plzeň skončila v bolce. Slávie nemá formu. 0-0, to já bych na tu Slávii mohl nakonec něco zkusit. Ještě tam skipnem to Slovácko. 0-0, no. To je česká liga prostě. Tak jsme druhý. Se Spartou, jakoby, no. První až druhý mají lepší skóre. Sparta Baník 9 bodů a ta Slávie 4 body. Ten těžký los je úplně prostě sejmul. A my s nima hrajeme doma nebo venku? Doma. Jako mohli bychom s nima udělat body. Aspoň bod. Nejeli vyhrát, když na tom jsou jako takhle mizerně. Proč to neskusit, viď? Pak venku Budějovice, který jsou úplně tragický, to by měl být 3 body. A pak před repre ještě je jeden zápas s Boleslaví. A ta je 10. ano, průměr. A mě zajímá ještě ten Karlsson, nevede už střelce náhodou. Asistence, Wiesner, teď má 3 asistence. Kanga Kuzmanovič a střelci, Juliš. Karlsson má 3, no, taky tam je. Broš. Uteklo to jako voda, přátelé. 7:30. Já se jdu podívat na to MLB a jdu cvičit. Třebu se dneska vybít. To je právě prdel, jak tam do všech jede bomby. Jediný, kdo řekne, co si fakt myslí. Jo. Jo, já se kouknu na ty ještě, co píšete. Tam byl nějaký ten Lima, že jak on se jmenoval. Pablo Picante Touš. Paulo Lima. No, já tady možná ani nemám databázi. Nevíme, odkud ho Sparta přivedla. Ale přímo Paulo Lima tady není.
Sadílka a Havlíka. Je. No, to nevím nic moc. Hele, NHL mi ještě úplně nechybí. Ještě jsem v té klidné fázi, že ještě tak ten měsíc a tak v září už se mi začne stejskat. Takže zatím cajk. A ono, když fakt u toho seš denně celý rok, takže že si užívám to, že to není. Jo, přátelé, děkuji vám za stream, že jste dorazili. Vlítněte na fórum, bude to tam žít. Dejte like na stream a mějte se krásně. A brzo u dalšího streamu Baník Ostrava. Čau, čau.